Hradecké služby i letos na podzim prováděly podzimní svozy odpadu. Mobilní svozy začaly 14. září a kolony sběrných vozidel se postupně objevily na více než 90 stanovištích po celém městě. Ze 77,5 tun odpadu, které jsme svezli, tak největší část tvořil objemný odpad, zejména nábytek, madrace, textil, bylo tam 5 tun kovu. Dále to byla celá řada elektrospotřebičů, zhruba 400 kusů drobnějšího elektra, 35 kusů lednic, 120 televizí a monitorů. Bohužel jsme se setkali s případy, kdy na stanovištích byl připraven odpad, který by tam rozhodně být neměl. Jednalo se jak o stavební odpady, které v rámci mobilních svozů nesvážíme, tak dokonce stavební odpady, které mají nebezpečné vlastnosti, jako jsou střešní krytiny s obsahem azbestu. To znamená, pokud se na stanovišti nachází hromada rozlámaného eternitu, tak v rámci mobilního svozu nemůže být odvezena. Nemáme na to zkrátka sebou prostředky, takže takovýto odpad musí být na náklady města svážen speciálním vozidlem. Meziroční srovnání, pokud srovnáme podzim 2018 a podzim 2019, tak to množství odpadů bylo víceméně stejné. Samozřejmě občané, kteří nestihli ty odpady odevzdat v rámci mobilního svozu, tak mohou využívat služby našich sběrných dvorů, které provozujeme v městě Hradci Králové. Sběrné dvory jsou 4. Každý den je otevřen minimálně jeden z nich a jejich otvírací doby jsou zveřejněny na našich stránkách hradeckeslužby.cz.